Skákej. Líbí se, Natálko? Líbí? Já mám taky bambuli. Taky máš. Taky bambuli, no máte obě. Máme obě bambule, no. Ale ona nemá stejnou barvu. Má jinou barvu, no. Ty máš fialovou nebo růžovou a Natálka má bílou. Se ho líbí? Počkej, já ji posunu víc do prostředka. Tak. Tak. Hlavně na ní neskoč, Barunko. Tak a teď skákej, ono jí to bude víc nadhazovat. No ty dobrý? To tě krásně Bára houpe. No. Dobrý? Jde.